Nyní toto servo vyzkoušíme. Vememe nějakou příhodnou páku. Třeba tento červený kříž. A nasadíme na servo. Stačí lehoučce a vyzkoušíme. Zdali má chod. Mezitím přidržujeme uchyty a vršek skřínky, aby se nám servo nerozpadlo. Z pomalých otáček sledujeme, zdali někde nevázne. A pokud nevázne, vše jsme provedli dobře. Zkusíme samozřejmě i opačný směr. Aby jsme se opravdu ujistili, že je vše v pořádku. Jakmile je vše v pořádku, sundáme páku či kříž. Nebo také kolečko, podle toho, co jsme použili. A do serva schováme elektroniku. Odpory. Nezapomeneme vypnout páku, ať zbytečně nežere proud, že je drahý. Umístíme na místo potenciometru. A nějak hodně je tam zapasujeme. Aby se tam vešly. Je to někdy docela voríšek. Je tam dostat spolu s elektronikou. Protože je to dlouhý, hubený. Poté elektroniku umístíme zpátky a musí nám zapadnout do drážky. Bude zapadávat hůř, protože jsou tam odpory místo potenciometru a překážejí tam. Proto nám i takto bude vypadávat. Není to nic zajímavého, tady se trochu síly může laborovat. Samozřejmě to přikryjeme víkem. Netlačíme, nýbrž využijeme nějakého tenkého nástroje a posuneme destičku tam, kde patří. Opravdu tady zde není vhodný používat žádnou velkou sílu. Můžeme totiž ty SMD součástky urvat z plošného spoje. Není to letovaný žádným olovem, už je to určitě bez olovo, jako nařídila naše unie, bezvadná. Proto si dáváme velký pozor. Je s tím docela nervů. Přeci jen ty odpory tam v té smršťovatce trošku pružej. Je to jinak než z výroby. Co to tam montovali. Tak, už by to mohlo být. Tak co je? Destička tam je. Jo. Zacvakneme servo. Přidržujeme, kdyby náhodou to mělo sklony k vylítávání. A vložíme šrouby opět jemným šroubovákem. Se tam trefíme. A zašroubujeme. Se nám tam podařilo trefit, tak je to bezva. Poté křížem vložíme další šroub do serva a servo takto zkompletujeme. Nedotahujeme šrouby. Není to vhodné, až když budou všechny čtyři usazeny, tak křížem je dobré všechny dotáhnout. Stačí, když nám to jemně budou přidržovat.
Tak. Nepřeháníme to se sílou. Je to naprosto zbytečné. Nyní na servo opět nasadíme páku. A vyzkoušíme. Nemusíme ji tam zatlačovat, má pak blbě dolů. Zdali. Opět volně se otáčí všechna kola, protože jsme to nyní sevřeli celek do kupy. Nyní servo můžeme otestovat, zdali funguje. Budeme k tomu potřebovat naši baterii se servotestrem, kterou jsme použili na začátku, nebo nějaký vysíláč. A samozřejmě přijímač k servu. Vememe naše servo, které jsme upravili pro lepší názornost. Vemu páku a na servo umístím páku. Neboli kříž, nebo něco jiného, třeba kolečko, to je jedno. Prostě. Aby to bylo názorně vidět. Připojíme do servotestru a spustíme napájení. Jo! A servo se nám otáčí. Je to důkaz toho, že jsme odvedli dobrou práci. Servo se nám točí jako větrný mlejn. Ale to není všechno. Kdyby mohla nastat chyba, tak se taky bude otáčet. Nyní musíme teda otestovat, zdali se zpomalí a zastaví. Je vidět, že se momentálně dosáhá pěkné pomalé rychlosti. Serva. Ano, servo stojí. Což je dobře. Znovu stejný směr. Zastavíme. A opačný směr. Je vidět, že jsme servo dobře upravili. Ono. Se mě to tady rozladuje, když to držím v ruce. Tak, a servo stojí. Nestojí! No, protože se tady dotýkám toho, tak to seřídím a servo stojí teď. Tak stoj, stoj, stoj. Servo nyní stojí. Jsem doladil trimláž, jo. Kdyby někdo měl zájem, tento servotester jsem sestavil z 555 a konektoru napájecího. Samozřejmě všechno odpovídá na modelářská serva, popsané z druhé stránky taky. Bohužel mám zde trimmer, chtěl jsem tam dát potenciometr, teda spíš trimmer, a do něj mám ovládací křídelku, ale bohužel jsem nesehnal takovej trimmer, který by tam pasoval. Proto jsem to takto udělal. Nyní můžeme ze serva odstranit naší zkušební páku a umístit ho třeba do nějakého modelu, ve kterém bude věrně sloužit určitě. A když se něco pokazí, náhradní díly za pár šupů, kvalitní servo, motor spíš. Oproti motoru z Mercuru tento použiju do pásáků, doplním ho také pěkně kolečkem.
Bude to v pásáku, protože má dvakrát takový tah při stejném napětí než motor z Merkuru a otáčky skoro stejný. Tak. Toto byla moje úprava dvou serv. Hightech HS 485 HB. Znovu podotýkám, že je možné úpravu provést třeba na klasických nejlevnějších HS 311 nebo na jiných servech. Je tu opravdu velký výběr. Můžeme použít čínská serva, jako například toto, které je opravdu velmi čínské. A toto servo ale už má poškozenou převodovku. Ale jako elektromotor vyhoví dobře. Proto ho čeká další úprava. Nebo pokud potřebujeme jen trochu málo síly, není problém upravit i malá serva, třeba 9-gramová, protože jejich obvody jsou téměř totožné. Bohužel u 9-gramových serv je potřeba použít SMD odpory nebo nějaké jiné miniaturní, protože se do krabičky nevejdou. Je logicky, je strašně mrňavý servo. Takže ideální pro všechny. Doufám, že vám můj návod poskytl dobrou informaci o tom, jak servo zprovoznit jako elektromotor bez koncových poloh.